Takže dnes je 1. srpna a na Kaskádě v Jináčovicích u Brna začal nejvýznamnější amatérský turnaj letošní sezóny Mezinárodní mistrovství České republiky ve hře na rány. O tento turnaj byl obrovský zájem, přihlásilo se více než 200 hráčů a hráček. Nakonec jsme se rozhodli startovní pole rozšířit na 156 hráčů, to znamená 102 mužů a 54 žen. Přijeli sem hráči ze 13 zemí, to znamená startovní pole je velmi, velmi pestré a musím říct i velmi silné, protože v případě mužů handicap 2 nezaručoval účast, v případě žen handicap 3,1 také nezaručoval účast ve startovním poli. Zatím z dosavadních výsledků víme, že vede jeden z italských hráčů, který dneska hrál minus 5. Ondra Lízer zatím dělí druhé místo, pochopitelně turnaj běží. Pokud jste z Brna nebo nemáte to daleko na Kaskádu, přijďte se podívat v následujících dnech až do soboty, kdy mistrovství bude vrcholit finálovým kolem.